Já jsem Iron Man. S tím oblekem patříme k sobě. Má oblek na míru. Nejhorší dovolená za poslední 2 roky. A taky spoustu problémů. To z vás se teď stal problém a já ho musím vyřešit. Chci, aby Iron Man působil jako starožitnost. Když Boha zraníte do krve, lidi v něj přestanou věřit. Iron Man 2. Příští čtvrtek na Nova Cinema.